Dej to kousek níž, vole, jak to vypadá, že to máš to. To teďka teče pivo, vole. To teče dobře. On to nechce. To říkám? Konec? Ty vole, toho moc nebylo, vole. Počkej. Ještě je, vole. 2 kila v prdeli, vole. Už mi hádé okolo, vole. To bylo takový škody, vole. No, no. A vypadá to jak ranní močůvka, vole. No. Ještě bychom tady mohli natočit tam, kde se vyblil, vole. Ať je to všechno zdokumentovaný, no jo. Dobrý matrůšek, vole. Buřtíky, vole. Tam vidím nějaký rajče, nebo co si žral, ne, ty vole. To je paprika, vole. Nebo paprika, no. Kam jdeš? Ještě tu natočím ten bordel. Ty vole, to je neskutečný. Ty krása. Ono to jakoby nevidíš ten bordel, když tady v tom seš, ty vole, to jo, no. Přicházíš trošku z dálky, ty vole, taky To je zase hrozný.